V Hlohovci mají přes 150 vinných sklepů. V sobotu mohli milovníci vína ochutnat vzorky sice jen v 17 z nich, i tak si ale první ročník putování po hlohoveckých sklepech náramně užili. Je to první akce, kterou hlohovečtí vinaři pořádají? Za nás, jako za náš spolek hlohovečtí vinaři, je to první akce, nicméně místní vinaři pořádají několik dalších akcí v průběhu celého roku a vyzdvihla bych například velikonoční košt vín nebo je známé svěcení vína, které bývá po Vánocích a mají plno hezkých akcí místní vinaři, určitě stojí za to Hlohovec navštívit. Pořadatelé ze spolku Hlohovečtí vinaři by tak rádi založili novou tradici a vína z obce mezi Lednicí a Valticemi tím ještě více přiblížili návštěvníkům. Dnes tady máme putování po hlohoveckých sklepech. A kde ten nápad vzešel? Nápad vzešel, když jsme zjistili, jak silná komunita moravských Chorvátů je tady v Hlohovci, kteří sem přišli vlastně už v 16. století z Chorvatska a přinesli si sebou i znalosti pěstování vinné révy a vinohradnictví a tady v nejteplejším koutě Jižní Moravy prostě tomu vínu se daří, takže proto jsme chtěli to zprostředkovat i širší veřejnosti. Je to první ročník, proč teprve teď, proč jste nezačali už dříve? Je to první ročník, nicméně doufáme, že se ten nápad uchytí, hostů bude přibývat, zatím je to na zkoušku, no uvidíme. V každém sklepě si vinaři připravili nejméně 5 vzorků svých vín, ke kterým nabízeli také malé občerstvení v podobě různých pomazánek, pečiva, tradičních škvarků i krásně zralých třešní. Co jste si dneska pro návštěvníky připravil za vína? Takže připravil jsem si pro návštěvníky 8 vzorků, od nejsušího až po nejsladší, aby si každý, takové to široké spektrum, aby si každý přišel na své. Doufám, že se jim teda bude líbit. No. Takže máme tady i takové neobvyklé odrůdy, jako je Johanitr, máme tady najburské víno, to jsou odrůdy, které moc lidí nezná a moc lidí neochutná, takže budeme se těšit, že snad jim bude chutnat. No. Zatím máme pozitivní ohlasy, zatím kdo tu byl, tak nikdo si nestěžoval. Takže. A budete se účastnit i dalšího ročníku, když bude? 100%. 100% já jsem pro, protože já to beru, že je to taková výborná promo akce pro nás jako pro vinaře a vůbec pro obec jako takovou. Jo? Že i když není to, já to neberu jako výdělečnou akci, ale beru to vyloženě jako takové, jak říkáme, PR, že jo, vinařské, takže nás to baví, pracujeme s lidma, děláme jim radost a budeme rádi, když nás navštíví a budeme očekávat, že každý rok se to bude nabalovat a bude se to zvětšovat ta účast. O tom, že se každý z vinařů chtěl pochlubit tím nejlepším, co se na jeho vinicích urodilo a ve sklepě dozrálo, nebylo pochyb. Měl jsem tady nachystané 12 odrůd, ale všechny jsem nepoužil, použil jsem asi tak 6, Sauvignon, Tramín, ty nejatraktivnější, Hibernál, Veltlínské zelené, já se totiž zaměřuji na přívlastkové vína. I když dneska to počasí bylo takové, které se nehodí k přívlastkovým vínům, že bylo dost horko, hodí se spíš k tým suším vínám. Takže jsem se snažil, abych jim udělal radost. Nevím, jak se mně to podařilo, ale my se prostě s manželkou snažíme, aby jsme vyhověli každému. I když doslova tropické počasí ochutnávání vína zrovna moc nepřálo, akci, která se má stát novou tradicí hlohoveckých vinařů, navštívili nadšenci nejen z Hlohovce a blízkého okolí. Nenechali si ji ujít ani lidé ze vzdálenějších koutů naší republiky. Jak se vám tady líbí a co už jste dneska ochutnal? Tak líbí se nám tady výborně, počasí nám přeje, ochutnali jsme, zatím začínáme, takže druhý sklep a vína jsou výborné. A která vína preferujete? Bílá, červená, suchá? Suchá bílá zhruba. Takže taková tradiční místní. No. To, co se dá pít celý večer. My jsme ve třetím sklepě teprve, ochutnali jsme Hibernál, Veltlín, Sauvignon, myslím, že Pálavu, Chardonnay a Rulandu Shadow a 2 druhy Frizzante. No a tak máme toho před sebou ještě hodně. Chutnali nám tady ty sladké vína, konkrétně Pálava, Rulandské, Sauvignon. Pan Baránek má všechny vína výborně připravené. Nejenom pan Baránek, ale i jeho manželka, která připravila výbornou pomazánku, takže je to tady perfektní a těšíme se, že se tady zase za rok vrátíme. Každý sklep nabízel k ochutnání jiné vzorky a tak si všichni návštěvníci přišli na své. Když prošli všech 17 otevřených sklepů, kde mohli přímo podebatovat s vinaři, kteří jim o svých vínech řekli všechno podstatné, mohli odevzdat vyplněnou kartu do 19. hodiny v kulturním domě.
Vstupenka do otevřených sklepů totiž sloužila nejen jako vstupenka na besedu u cimbálu, kterou pořadatelé připravili právě na 7 hodinu večerní, zároveň platila jako slosovatelný lístek do tomboly o zajímavé ceny. Já doufám, že se letošní akce podařila, všem účastníkům se líbila. Doufám, že jsme založili novou tradici v Lhohovci a tímto vás chci pozvat na další ročníky.